Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská? Plzeňská Jehlárenská? Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Is it? Yes. Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Are we pronouncing your... Plzeňská Jehlárenská. Plzeňská Jehlárenská. Nazdar jehlo, vole, ty svině. Plzeňská Jehlárenská. Хаю, хай. Ty kokote, vole! Vole! Píči. To dík. Vole, Zetko skurvený, ty vole. Je. Pěkně, píči, pěkně. Já jsem si to odřel. Píčo. Hej, vola, no. Tak máš tím dveře, vole. Tím zatníkem. Tak co? Hej, niga, ujmi niga, do piči niga.